Kovo Zoo se narodilo další zvířátko. O to se postaral osmičlenný tým, kterému trvalo neuvěřitelných 627 hodin práce přivést na svět téměř 10-metrové mládě plejtváka. To dostalo jméno Gerda. Ke slavnostnímu křtu došlo v rámci tradiční akce ke Dní země, která se ve Starém městě uskutečnila již po 12. Plejtvák se dorůstá velikosti až 30 metrů a váha dokonce kolem 200 tun. Tady tenhle váží jenom 1600 kg, takže je to mláďátko. A určitě z horizontu 5 let doděláme tady Gerdě minimálně bráchu staršího asi, aby to bylo trošku něco zase většího, anebo rodiče, ale uvidíme, ještě ten koncept musíme zpracovat, protože přece jenom v tak velké zvíře i umístit není tak jednoduché. Den země v Kovo Zoo letos opět přilákal obrovské množství návštěvníků všech věkových kategorií. Pro ně byla připravena bagrová show, malování na obličej, kováři, hudební vystoupení, skákací hrady i edukativní program. Přírodovědné centrum Trnka tady pak vytvořila zajímavou stezku Zachraňme planetu, takže je to zase 6 zajímavých stanovišť, kde se děti dozví spoustu zajímavých věcí, ale je to i teda pro dospělé, i dospělí můžou soutěžit. Na kongresovém centru máme výstavu stavebnic IQ Play, je tam fotokoutek, virtuální realita, je tam i Biásek a Malovásek, kde děti můžou tvořit, nebo vědecká kavárna z Academic School. Ti nejmenší se radovali z hravého vystoupení dětské skupiny Čiperkové a kouzelníka Mišuge. Pro starší návštěvníky zahrála kapela Tabák, Telegraf a Kumpáni Pop Rock.